Víte, co přijďte do divadla? No. Do divadla Rokoko na hru Čapek, kde já toho Havla hraju. Ale velmi jemně, teda jenom vždycky na začátku a na konci, ve dvou výstupech. Tam se dočkám toho, jo? Ale... My, když jsme to začali zkoušet, tak já jsem režisérovi Pavlovi Kekovi řekl, nechtěj po mně, abych hráčkoval. Myslím si, že to vůbec není důležitý, že to není nutný, aby lidi poznali, že to je Václav Havel a fakt to není důležité, aby to bylo takhle doslovný. Ale během toho natáčení jsem si na to nějak navykl, tak občas nějaký to tam teď skočí a je to v pořádku, může to být. Ne, to máte pravdu, v divadelní hře to není tak nezbytný, ale v tom filmu to důležitý bylo. Asi jo, já jsem si původně myslel, že ne, nicméně režisér Slávek Horák na tom trval, no. Takže jsem trénoval. No tak je škoda, že jako herec jste takový stydlivý, ale je to možný. Přitom od vás člověk nechce nic než jedno písmeno. Ano. A ře máte dobrý? Ře mám dobrý. Jo. A všechny písmena jinak v pořádku. Ano. A tohle jste si natrénoval, Tor? Jo, musel jsem to trénovat. No. A jak jste to dělal? No, když už šlo na lámání chleba, my jsme začali točit ve druhé půlce srpna, tak o těch prázdninách už jsem... Začal bych z toho trošku nervózní, že bych to měl fakt trénovat a uvědomil jsem si, že to musím trénovat v běžném životě. No. Takže jsem doma většinou, protože jsem se styděl tak jako venku, tak jsem se, tak doma na přítelkyni jsem ráčkoval. Dobře, ale to jste sám si, nebo jste na to někoho měl? Ne. Sám. Sám, no. A jakou metodu jste zvolil pro to? Hr. Protože tam je důležitý nehnout jazykem. Hr. Jo. No, aby to nebylo hr. Jo, já vím, jakou jsem jazyk měl je nahoru při správným hr. A při vadným r je volně leží. No, mně to chvíli samozřejmě nešlo a já jsem si pak uvědomil, že si musím navodit pocit, že mi to r nejde, že ho neumím. A ono vám to tam pak samoskočí. A teď už to teda neudělám každopádně. Jste se zašprajcoval. Já bych vás mohl naučit to r. Jo. No, protože podívejte ten jazyk. R. No, ale s jazykem to nemá nic společného. Má. To vzniká přece tady. No, ale správný r je tady. Ano. No, tohle je hrdelní r. Jo. A tohle je r. A vy jste to trénoval pro dnešní večer? No, pro všechny večery, protože jsem chodil k logopedovi a od té doby každý den, celý den používám r. Ale kdyby bylo potřeba, mám v rezervě r. Jo. S kterým jsem se narodil. Tak já si jo... A mám i v. To je dobře, protože jste mohl říct moje jméno křestní dobře. Taky bych nemusel přijít, že jo, kdybyste to neřekl dobře. No, kdybyste to neřekl dobře, nemusel bych to poznat. Jako, kdybych řekl špatně R? Ne, to V. Jo, V. No. No to ne, V, jako z V není problém. To V je podobný V. Tak teď vám přestávám rozumět. Já neuměl R a V, no proto jsem chodil k logopedovi. A vidíte, a kam jste to dotáhl? Na dotáhl jsem to až na přepichový R a R. Ale počkejte, jak to bylo s jídlem? To vám nosili? Jo, to vám tak to nosili. Docela dobrý. A moc dobře tam vařili teda. Jo. A jako normální jídla? Normální jídla, myslím, že byly vegetariánský. Ježiš, proč zase? Já si, no úplně prozaický důvod si myslím, že to má, že tam je nějaká kuchyň, která je určitě schválená asi, protože to musí být jako oficiálně. No. A když máte kuchyň, kde nevaříte maso, tak je to nějak hygienicky jako jednodušší. Mí náročný. No. No dobře, si, ale být pekně ještě bez masa, to je otřesný. No tak by se dalo říct, že být ve tmě je pěkný maso, že jo? Tak, dalo, no. No tak a máte ho tam. Mrkevele a čekat, až to skončí. Strašně dobře tam vařili a dokonce tam, kde jsem byl, já si o nás moc dobře starali, že když jsem dal třeba nějaký message, psát ve tmě, taky to jde. No ale komu bych psal ve tmě? No těm lidem, co se o vás starají, že jo? A když máte chuť na čokoládu, tak napíšete čokoládu. A to nemůžu říct. Čokoládu! Můžete, ale oni tam nejsou jakoby furt, že jo, tam nestojí no za těma dveřma někdo to. Ale je domluveno, že minimálně jednou za 24 hodin. A myslel za 14 dní, že se někdo zastaví. Se můžete. A dávám tu čokoládu. Se ne, máte denní přísun jídla vždycky na 24 hodin denně dopředu. A někoho si vzít tam sebou? Jde to prý. Tam, kde jsem byl já, to jde, že tam mají jednu větší místnost, tam můžu tam mít třeba partneři. Jo. No. Pro partnery může být fajn, že se nevidějí, jako že si, jo, víte. Že si odpočnou a přitom, když se hledají, tak se hned ozvou a tak dále. A celý program tam je, že jste tam ve tmě a meditujete vlastně a jste si jaksi sám se sebou. Jo. Já teda nejsem úplně meditativní typ v tom, jako jak si takhle sednete a meditujete. To nemyslím, to jsem ani nedělal, to mě úplně nejde, ale
Tam je for je největší v tom, že tam vlastně neděláte nic. A máte na to strašně moc času. Navíc v té tmě ten mozek se po takových dvou dnech začne chovat trošku jinak, což je ten účel. No a pak vám ta psychika nebo vaše duše, nebo ať už je to cokoliv, pak už si to začne řídit jako samo. Jo. A vy na to máte dost času, tam na to, aby a to dá se tam ležet? Dá. Ježiš, tam se dá ležet. Čili můžu celou dobu ležet? No, můžete celou dobu ležet. Moje zkušenost je, že první dva dny se dospáváte. Ano, taky ano. Co dělat, když to je znám tma, důvěrně, jo? No. Jasně. No jo, jenomže vy se pak přespíte a pak nespíte. Ano. Jo, takže zase stejně vás to doběhne, že tam tak jako nějak jste. Že se, nedá se to určitě prospat. No to nedá, ne. To by bylo strašně drahý a nevýhodný taky, že platí se za to, tak spát tam týden, no je. Ježiš, to je ale dobrý kšeft. Možná, nevím. Máte někoho do tmy a ještě ho zkasírujete, to no. No a ono samozřejmě máte teda nějaký servis a tak dále, ale tak, no ale tak vám to dělá dobře, když jste to udělal několikrát. Určitě. No. Myslím si, že to člověka může hodně posunout. Jo, kam? Kam? No, jako osobnost nejde o to kam, ale jde o to, že vás to posune. Protože to cítíte na sebe. Jo, určitě. Ono je to právě hezký, máte že... pocit, že jste dneska smělejší? Bych měl jít možná ještě po čtvrtý, že jo, do týdny. Ne, já se jenom ptám. Smělejší? Ne. Nebo tak... Ne. No a vy jste dostal Tali, to bylo za tu inscenaci Noc andělů, že jo? Anděle v Americe. Anděle v Americe. Jo, to je Anděle v Americe, Noc andělů je ta hudební soutěž přece. No a to je taky seriál, to byl na... Ty stanici, myslíte ty Anděle v Americe? No. Jo. A to já jsem vždycky rád říkal, když se jako začínal proslýchat v Praze, že začínáme zkoušet Anděly v Americe, protože my jsme to uvedli v české premiéře. A není to úplně běžná hra, ono to má trošku delší stopáž, má to dvě pauzy a je to... No, 4 hodiny skoro, nebo... No, dokonce přes, myslím. Přes 4 hodiny. Oni to ty dvě pauzy trošku natáhnou, ale nebojte se, kdybyste náhodou přišli, samozřejmě jste do divadla ABC srdečně zvaní. Lidi mi říkají, že to velmi rychle uteče. Tak oni jsou zdvořilí lidi, že jo. Usmívali se u toho, tak to by mohli říkat pravdu, ne? Jako, tak to znáte z divadla, ne? Že by někdo přišel a řekl. No, stává se. Ty s nám dále, ale... No, stává Viktore, se. Co ale, to tady dělá? Ale víte co? Je pravda, že to není hra úplně pro každýho a je tam to přirozený síto, který já naprosto ctím, že během té druhé pauzy se to lehce pročistí, že to prostě není úplně pro každýho, jak tím tématem, tak tou dílkou, ale většina lidí zůstává a myslím, že to docela frčí. No, ale mě to zajímá herecky, to je strašná nakládačka, tak dlouhý představení. A tam se hraje několik rolí, že jo? Jo. Každý herec, já teda nejmín, každý herec se tam prostřídá v několika rolích. Třeba Eva Salcmanová, ta tam hraje snad víc mužských rolí než ženských. Ona tam hraje rabína, to byste ani nepoznal, krásně to dělá. Pak tam hraje doktora a pak tam teda hraje matku hlavní postavy. Myslím, no ale tam víc herců hraje víc postav. Všichni, každý si zahraje, kromě těch svých hlavních postavy, jako víc postav. Kromě, já se tam nejmín prostřídám. No. No ale tak já, když si tohleto, jak si přečtu, 4 hodiny, více postav, tak to je jako nádeničina herecky. To je dřina. Je to dřina, je to krásná dřina, ale je. Já jako mám pocit, je to nezvyklý pocit, že máte jako třetí půlku, že? Protože většinou má představení buď žádnou pauzu nebo jednu, odehráte první, druhou půlku a víte, že jdete domů, děkovačka a konec. A tady je to hrozně nezvyk, že máte tu třetí půlku, která vlastně nonsense. To je jako když sníte jako celý dort. A ještě pak kognete na ten talíř a máte tam ještě jednu půlku, kterou musíte sníst, když jako už třeba nechcete. Ale s dortem jsem ochotný se nějak přemoc. Jo. Ale u toho divadla jako to je tak fyzický výdaj. My máme výhodu, že nad tím takhle nemusíme přemýšlet. My prostě zavolají nás na třetí na scénu třetí část a připravte se a jdeme, že jo. Je to zvláštní, jak i to tělo je tak nastavené většinou na ty dvě části, že na začátku té třetí části tak jako musíme se nastartovat, ale je to fajn. No, ale tak vy tam to hrajete řadu, co z toho máte nejradši, kromě teda tohle impozantního představení, za který jste dostal cenu, že jo? No, a nechcete se na to třeba víc vyptat, na to představení? Na co? Jako na to představení? Na ty anděle, no. Jako... A co byste mi doporučil za otázky? No, já to rád udělám. Já jsem chtěl říct, já dořeknu vlastně to, co jsem nestihl doříct, jo, že když se začal proslýchat, že to zkoušíme, tak občas nějaký kolega z jiného divadla říká, vy budete dělat Anděle v Americe, ono je to dlouhý a nebojíte se toho a takhle.
A ono to totiž bylo sfilmované, protože v Americe to bylo hodně kultovní. Ano. A je z toho šestidílný seriál, kde hraje Meryl Streepová, Al Pacino a tak. A já jsem říkal, no když to bylo dobrý Meryl Streepový a Al Pacinovi, co by to nebylo dobrý nám. Ano. Takže jakože hura. Ne, no to o tom není pochyb a ten seriál byl vele úspěšný. Viděl jste ho? Ano. Jo. Ale on, nemůžu říkat tu značku, té naše konkurence, co to streamovala. Jo. Ale to byl slavný seriál a byl dokonce, dá se říct, přestože je něčím, bych řekl, intelektuálně náročnější, byl poměrně jo. široce oblíbený. Jo. Ale přesto 4 hodiny v divadle je opravdu nezvyklý a teď dám stranou diváky, ale i pro herce, to si málo kdo mi představit a ještě víc rolí, to je jako zápřah ohromného kalibru. Asi jo. Ale na druhou stranu není to takovej unikát, jsou představení i delší, no, jak víme. A já jsem koukal, že i v Londýně to hraje 4 hodiny. Jo? Všude to hraje 4 hodiny. Já jsem si nejdřív říkal, jestli to není nějaká česká avantgarda. A podíval jsem se, ale i v Londýně to hraje tak dlouho, protože ona ta hra je dlouhá. No, to bude tím, no. Je dlouhá, ona je mnoho vrstevnatá, tam je mnoho témat, ono se to odehrává v 80. letech, ano. Kdy vlastně byla první epidemie AIDS, že jo? Nebo HIV, epidemie HIV, nikdo nevěděl, co to znamená, přisuzovalo se to jenom homosexuální komunitě, o který taky ta hra je, je tam politika, je tam dokonce jedna pravdivá postava. Já mám problém trošku jako se jménama, jo? To mě těší, to mám radost. Jo. Nebo já mám totální problém se jménama. No, tak teď bych chtěl říct, máme tam jednu postavu, která opravdu byla žijící postava, právník, já si vzpomenu. A byl to americký právník. Ale nebudeme na to muset čekat. Tak kolik máme ještě času? Chvilku, ale na toho právníka, když se vám to vybaví, ale dobrý, když... To je zajímavý, tak... já to rychle velmi dokončím. To je na tom hezký, to je jediná opravdu reálná postava a ten autor, ten dramatik si ji vzal a zapojil ji do toho svého velkého příběhu. A je to postava, která se velmi nechvalně zapsala do amerických dějin. Proto o tom Aha. mluvím. To je hodně důležitý. No tak těch právníků je tam řada v Americe, co se nechvalně zapsali do jejich dějin. Tenhle ten asi hodně nechvalně, no. Jo. Ne, ale myslel jsem kromě toho, co uměl jste to i ve větách, kde bylo víc Čech, jo? Jo, no někdy ne. Hele, to bylo... Nebo je to těžký. No, je to strašně těžký a teď, jak jsi říkal, v některých slovech je to hrozně těžký, až teď, když jsem třeba u toho, já jsem tam hodně kouřil. No to jste musel. Takže jo, dost. Takže vyschlo v krku a občas to prostě nešlo. A samozřejmě, že to nešlo vždycky v tom jednom konkrétním slově opakovaně. No a když jsme se dívali na ten kopr, tak prostě vždycky někdo řekne, a tady ti to jako nešlo. Říkám, já vím, tak si to zkus jako. Takže, no ne, tak ono kouřit a ještě, a já tohle všechno měl v 10. A obojí mě odnaučovali. Já mohl hrát Havla v 10, no. Teda pokud šlo o tu výbavu kouřit a říkat blbě, jo, tak jsem uměl obojí najednou a byl jsem za to tvrdě persekuovaný. Ale je druhá pravda, že jako já samozřejmě jsem neměl žádný formát Václava Havla. A uměl jste to i ve větách, kde bylo víc Čech, jo? S tím, že byste řekl, že nemáte úplně jasný původ a že to studujete v současné době? No. A vy víte, proč jste mu tak podobný? Ne. Je to samozřejmě ani tolik nepřijde, že? Ne, ale jestli jste se někdy zaobíral, jestli třeba nejste příbuzný. Nezaobíral. Vy jste se vůbec tím nezaobíral? Ne, vůbec. No tak, když mi to poprvé někdo řekl v nějakých mých 23, tak to už jako pak se nad tím zase tak vážně... No ale dneska máte na to komputerový sítě, kde to krásně můžete se podívat, jestli náhodou nejste příbuzný s Václavem Havlem. Já jsem si tak jistý, že ne. Jak si můžete být takhle jistý? Ježiš, kdyby vás slyšeli naši. To, no ale to třeba jste, jako... ale to já nemyslím nějak nemravně. No. Já myslím spřízněnost, jako určitě, v dobrým slova smyslu. Určitě ne, protože... Vy hned myslíte takhle, jo? No jo. Ne, já myslel, jako já mám strýčky a tetičky, tak... Mohl být přes koleno nějaký prastříč třeba, určitě proto jste ne, ta podoba... Určitě ne, protože moje kořeny, já jsem teda rodilej Jihočech a moje kořeny přes mamku sahají dokonce do Rumunska a jinak jsme byli nějaký jihočeský rod, takže určitě ne. Počkejte, kořeny, kam sahají až kořeny, co znáte? Kam až sahají? No, jako časově? No moc ne, pár generací. No, ne, tak... Dobře, no tak...
A vy se tváříte, můžeme že jižní Čechy jsou jako daleko odsud, jo. Jako daleko, až 2 hodiny nebo co. No, teď už míň, teď už i míň. No, tak. Tam staví tu dálnici. No, ne, ne, tak jako, to je malá země tady. A dneska si můžete udělat, víte co, i takový to, co jste zač v rámci... Ten strom, no. No, ne strom, v rámci světa, planety, jak si vaše složení, který odpovídá nejvíc čemu a co v sobě máte z Evropy a z Asie a z jiných no, částí. No, mě to nějak jako netrápí, takže nemám... Ale třeba jste vzdáleně příbuzné. No, ale a co s tím? A kdybych to no, informaci dostal? Že se ta podoba vysvětlí. Aha. A že byste mohl říct, tak proto se mu podobné. Já si myslím, že to je trošku psychologický efekt. Teď se mi právě stává, že mě někdo třeba zastaví a řekne, no jo, vlastně ano. Ale předtím by tohoto člověka vůbec nenapadlo, že jo. Jo. Dává záli, říká se si úplný Havel. Jo. A říká se jako i mladionkej Havel. A to není jako nospus, a to je celkový nějaký no, tak design, který z vás vyzařuje. Jako fakt, jo. No. No, mrkněte se na ten původ. Dobře. Možná to, no, tak to může být prastříc, to může být teta od prastříce. Je, hele, ale to by mohlo být i výhodný, ne? Možná. Jako a to dědictví to už je asi to už je pokrytý. Ale kam se hrabete, hele, tam nemi. Já myslím na původ, že zjistíte, že přes 6 kolen třeba. Jo, přes 6. A ono pak se to třeba opakuje. No, tam. Ale co s tím? Co s tou informací, kdyby to tak bylo? Jako. No tak víte, to, co jste hledal v té tmě, jo. Tady najdete, co jste zač, kdo jste, odkud přicházíte a kam směřujete, jo. Jak říkal Václav Havel. Jo. No? Tak, no, tak třeba na to přijdu, no. Mrkněte se na to. A dneska tam jsou moderní metody poměrně jednoduchý, dáte základní údaje a ono to samo jede potom. Jo. A máte s tím osobní zkušenost? Vynikající. A kdybych vám řekl, s kým já jsem příbuzný, styděl byste se tady vůbec sedět. Aha. A to na fotografii je hrozně málo. No to je pravda. A druhá věc je, tak to byla jedna... A tu jste vybral vy, nebo kdo vybral tuhle fotografii? Že já jsem tak... ji vybral, ale... A nemyslím na tu knížku tehdy, že se... Ona se používala i v televizi byla, že jo? Ono to mělo logiku. Když to bylo demonstrace studentů. No, ono to je takže krásná, jsem hledal tak, prototyp studentů, radši studentek. Jo, no, takový hezký. Svíčka, to je... Ale vy žijete s nějakou studentkou pořád ještě, ne? S tou Danielou, taky nepřišla, protože se bála, že by to... možná ten hovor se mohl svést někam jinam z té revoluce. Kdyby tady byla Daniela? No tak máte tu tendenci občas se... No já se těšil na Danielu. Zaciklit na něčem. No bychom se těšili, že přijde Daniela, no. No říkala, že ne. Jsme říkali, snad jí vezme sebou, no tak bohužel, no tak nevadí. Ale... Je tady paní Helena. Ano, je tady paní Helena. Ta studentka, ta je krásná, a takže to vyjadřuje tu revoluci. Já ne, jsem to, hledal ty studentky. Ne, to o tom není pochyb. V tom ta demonstrace byla jiná. Předtím, ty demonstrace, které byly předtím, tak to pořádal dissent. Ano, Ruml, ano, Zeman, ano, teda ano, jiný, než se nahradí, jiný Zeman. Ale tentokrát studenti, a oni to udělali chytře. Oni řekli, že si chtějí připomenout zavraždění Jana Opletala 39. Ano. Takže proto to povolili. Ale to byl krásný symbol, nebo to je do dneška krásný symbol? Je, bez zesporu. To se tím můžeme vlastně podívat. Protože paní Helena jak se myslíte, skoro jako, nezměnila. Že se můžeme dívat na paní Helenu takhle? No ne, tak no to děláme. Máte, no. Máte v ruce jako paní Helenu. No ona vypadá jako výborně i dneska. No to říkám. No. To je úžasné. Ne, patetický to není. To je. Jak ta to? Fotka působí pateticky. Ne. Ne? Ne? Na vás ne? Ne, protože je autentická. Tak... Patos je. To je autentický, to je autentický. Ano. A že paní Helena má v sobě něco, co na vás působí pateticky, může být daný tím, že jste takový přízemní, ale ona tak působí. Taky názor. Já jsem to myslel jinak. Patetický, to znamená ta svíčka a ta ozářená tvář, no. To je milionkrát vyfocený. To je jedno. Ale potom je to po další záběr a zafunguje to tam. A tady to zafungovalo. A hlavně, co bychom za ten patetismus v dnešní době dali? Ne, počkejte. To není, zaprvé tam patos není pro mě, protože to je autentický. A tam je krásný, ta svíčka. Ten okamžik má svůj půvab, svou hloubku. Jenom ještě napadá taková věc, kdyby ty fotky nebo ty knihy se dělaly teda podle vás, tak to teda fakt nevím, jak by ty knihy musely být tlustý. Abyste vyhověl všem. Ne. Aby tam byli všichni. Ne. Tak to jste se strašně splet.
To jste se strašně splet. Já, tady mi přibyla jenom jedna fotografie. A to Ludmily. Protože bych si řekl, vyfotím si tu Helenu, to je krásný. Vyfotím ji i s Ludmilou, ta je vedle. Třeba je to sestra, bych si řekl. Kdyby to byla sestra, abych nenadělal víc škody než užitku. Protože by bylo neregulérní a vypadá to, dokonce bych možná vycítil, Ludmila přivedla Helenu. Dobře, a teď mi řekněte jednu věc, mám dotaz. Jak jsem já v tom okamžiku, když jsem fotil Helenu, mohl tušit, že to bude právě ta fotka, kterou za 30 let budu chtít na obálku? A teď by mi zajímala vaše odpověď. Jsem fotograf, ne? Fotil jsem 4 roky. Jsem fotograf, ne? Vy, který opravdu bych chtěl vidět nějaké vaše fotky. Minule jsem tady byl, tak jste mi slíbil. Slíbil jste mi tady před divákama, že půjdete na můj workshop. Do dneška na těch workshopech se lidi ptají, kdy přijde pan Kraus. Já jsem říkal, no nevím. Zkusím se ho zeptat teď znovu. Nic vám řeknu. Fotky já dělám jenom akty. A jenom svoje. Je to nový směr? Není to nový směr. Takzvaně selfie akt. A není to žádná prča. To chápu. Jo, protože já jsem jako bezhralým věku. Takže to chce určitý intelektuální nadhled. Vystavujete ty fotky taky někde? No sobě jako zatím jenom. Takže jenom do šuplíku? Ne, vystavím si je domů. Ne, to byste koukal, ale já jsem krajinář, já nejsem tady. No, ale já vás mám rád jako fotografa. A tahle fotografie se mi zdá krásná. A myslím si, že to je určitý, nebral jste to někdy, že to je takový jako osudový talisman? Jo, určitě. Že já jsem se 30 let tou fotkou chlubila a nikoho to nezajímalo. A nikdo tomu nevěřil. No ne, tak jako nikdo... A proč jste se nevozval, Helen? Já jsem se vozval. Já jsem dokonce vypátral Facebook paní Heleny. Tam jste viděl, že má tu fotku, to jste měla si zjistil. Měla jí tam nějakou dobu jako to. A když jsem měl vernisáž výstavy, tak jsem jí tam chtěl pozvat. Ale pak jsem dostal strach. Ale ona vám ji pozvala, Pavlína Volková. Ano, že je všude a že to paní Heleně možná ten zájem bude vadit. Takže já jsem si to neodvážil. No a teďko, dobře. Vy jste nám řekla, kontakt, pan Šimík vás nikdy nekontaktoval. No, my jsme se párkrát viděli. Jo. No a dneska vás vidí poprvé, ale... tak bezblízká asi, ne? To není pravda. Ne, už je viděl. Jo. Ale já to necítím nějak úkorně. Jako křivdu. Ne, vůbec ne. Já jsem byla pyšná na sestru. Srdce, no. Ne, já vám řeknu, proč to tak bylo. Já jsem totiž měla brejle trvalou. Vemte si, jak to vypadalo tenkrát, co byla ta móda. Já nemohu vyfotit. Vy jste byla symbol doby. No, já jsem to vypadala strašně. To mohla být pecka. Zase to byla jiná šance, ale já vím, že se mi v té době plno věcí nepodařilo. Tak ne, tohle se vám podařilo, pane Šibíku. Je to drobná chybka, která zabolí. Který jsme věnovali tolik minut pořadu. A o čem jste chtěl hovořit? No, já od těch workshopech, kdy přijete na ten workshop, co jste slíbil mi minule. O tom jsem myslel jako... Podívejte se, aby jsme se nedostali až k vydírání jako... Já se rád stavím na workshopu. První si uděláme o tom, jak udělat knihu fotografii. A já bych si tam vzal tuhle knihu jako pomůcku a budeme se učit, co v té knižce je dobrý, aby bylo a čeho tam je třeba moc třeba černých stránek. Nebo... Ať to tam je, je to hezký, decentní název kapitoly a tak dále. Ale a víte co, já to ještě radši proberu s paní Danielou. Ona začala taky fotit, jsem koukal. Ano. A výborně. A výborně fotí. A fotí teprve 4 roky a fotí výborně. No. A já to s ní rád prohovořím. A trošku mám obavy, když tady studiu příběh dám, jestli vy jste nezabránil tomu, aby přišla. Ne, nezabránil, abych si to přál, protože na tu komediální část v té dvojici jsem já. Ona je tam... Ta seriózní. Ano. Ona se bála, že to využijete, nebo dokonce zneužijete ten náš věkový rozdíl. Podobně. I minule už jste měla takový narážky. Protože tady byla slečna Bagárová.
No. Tak jste mi přece posadil na klín a testoval jste, jak to teda ta Daniela, která je tak jako v pohodě, jak jsem říkal, tak jak to zkousne. Zkousla to dobře. Počkejte, protože mi věřila, že to byl váš nápad. A jak já můžu zneužívat to, že máte mladší partnerku? No těma otázkama na to tělo. Já jsem se vás ptal na tělo. To děláte pořád. No, já myslím jako na fyziognomii, na nějaký... No to naštěstí ne, no. To je obrazně. Obrazně? Obrazně no, na tělo. Ale obrazně nelze, jako tak to přece... Jako naopak to vás ctí, že si rozumíte z mládeží. Je vidět, že jste svěžího ducha. No tak mi to taky osvěžuje. No. To je jasný. No. Vám Skova to nechtěla prostě, proto tady není. Vám se nesedí dobře vedle pana Šibí? Ale jestli se vejdem, nebo já nevím, já se s tím nepočítala vůbec. Ne to chápu, no ale tak to je váš příběh zase, který jsem chtěl rozvrátit, že vy jste naučená už tady s tím příběhem sestry, že s tím nepočítáte, tak jsem rád, že jsme to tady dneska nabourali. A paní Helena je taky ráda, ne, že jsme sestru představili konečně. Konečně odstrčenou Ludmilu. No. A nechtěl byste udělat fotku, jak holky mají takhle dvě svíčky? Okamžitě zařiďte novou revoluci a jdu do toho. Ne, tady té. Ne, revoluce. Musí být fotka, která něco znamená. Ale vyblejskni nás tady někdo takhle, jak tady s holkama sedíme. Já se ženu potom svíčky a uděláme si fotku s Helenou a s Ludmilou. A já vám to ukážu. 16. Ne, teďka vám ukážu, 16. jak jednoduchý to bude. No. Ale na druhou stranu je pravda, že jezdíte pořád po světě na to focení, teda kromě té Indie, ano. Ještě jinde do těch válečných ohnisek? To jsem omezil. To chápu, kvůli asi Daniele, ne? Taky. A taky proto, protože už jsem na to dost starý, tak... No starý. No, no tak jako... Jak starý? Tak nebudu se ptát, že byste sválně řekl, no... Já chci ukázat, co bych řekl? No, pravděpodobně byste mi schodil. Kdybych se zeptal, na kolik vypadám. No tak, no, tak jo. Tak. Tak. Na kolik vypadám? Ale pokud... Holky, na kolik vypadám? 40+. 40+. Ale ty jsou milí. Dobře, tak 40+, no. Hodně plus. No ale vy se decimujete. Já bych i 50+ bral. Vy byste brali 50+? No 51 třeba bych za okamžitě. No ale tak... Protože to je... Ale výhoda je to pluskopé, to je nekonečno, chápete to? Chápu, 50 ale plus. U té 40 je to hodně, hodně tech. To plus a hodně jako toho prostoru. A vás to nějak trápí nebo co? Ano. Jo, a co, jak se to projevuje? No, jako já bych toho chtěl ještě hodně nafotit a... No tak foťte! Teď vystavuju. Skončí to a jdu zase fotit. Výstavu máte do 14. nebo dokdy? Ještě jeden den, středa, takže ještě čtvrtek. No. Přijďte, Staroměstská radnice. Na Staroměstské radnici. Přijdete? No, abyste mě zase nevydírali, jak s tím workshopem, já se bojím to slíbit. No, a druhá věc je, a tam si můžu koupit tuhle knížku. Viktor, já jsem chtěl ukázat. Tu jste dostal dneska. Hezký, no. No, tam je Václav Havel. Pan prezident. No, ale, no, že jsem jí dostal, třeba ji budu chtít koupit pro někoho. Jo, takhle, ještě jednu. A vy máte na to takovej shop, že se to kupuje jenom u vás, jsem koupil. Ano. To jste si udělal takový bonus, že se ještě staráte. Protože nechci platit prostě ten paušál obrovským vydavatelstvím. Je. A chci, aby to bylo všechno podle mě. Tak proto si ty knihy vydávám sám a sám se taky prodávám. A tady ta knížka. Takovej lakomej diktátůrek jako. Všechno sám, nechci dávat to. Já to tak nemyslím, ale někdy... A za co myslíte, že mají ty peníze, ty distributoři? No za to, že to distribujou. No, 55%. No. Takže když tu minulou jsem fotil 10 let práce. No. To, ty cesty, kolik stály, to vám ani nebudu říkat.
Tak no, můžete knihu, testovat, je tak tu knihu prodá knihkupectví a mě dají 45%. No. A ty, který neprodají, tak ty ohmatený mi vrátěj. Děkuju, nechci. Dobře. A týhle jste prodal teďko sám víc, než když jste tam tu prodával přes? Nejvíc, protože ty lidi to berou hrozně osobně. Co víc změnilo naše životy než revoluce? Ne, počkejte, ale jestli prodáte víc těch knih, než když jste je prodával přes tu normální distribuci. To nedokážu posoudit, no ano. Tak, jak to? No teď vlastně dokážu posoudit, ano. No, tady ta je velice úspěšná. Tam přijde rodina a mají dvě děti, a maminka je těhotná a je to teda pro jedno, pro druhý. A oni říkají, my ty knihy chceme tři. A já říkám, Aneška, Petra a třetí pro ještě nenarozenou generaci. A jakož tam sedím, podepisuju to, tak ty lidi vezmou tři. Dobře. A mě by zajímal celkový prodaný náklad. To je tajná informace. No, ale já nechci, abyste mě řekl to číslo, ale když ho vy porovnáte s tím, jak jste prodával tu minulou knihu, kterou jste prodával přes ty... A ještě pořád prodávám, ještě dlouho prodávat budu. No. Tak to je těžká matika. Těžká, no to je odčítání. Nebo tak 300krát úspěšnější prodej 2 měsíce této knihy než 2 roky té minulé. No tak to gratuluju. A jenom poslední, to vypadá, že ta minulá se prodala jenom jedna. To ne, ale... Není to pravda. Ne. A, to se... A taky jsem jich dost rozdal. A vy nejste na to rozdávání? No, tak jako dám tu knihu, ale nechci to jako rozdávat jako tušky. Chci, dobře, ale... Zvažuju, ale dám občas knihu. A to ne, ale ona má docela dobrou, ona má velmi dobrou pověst v tom porodnictví, nebo v čem? A čím to je? Asi dobrý personál. Jo, ale vy jste ředitel, že jo? Vy děláte vlastně tu ekonomiku a tak dále a pak jsou doktoři, ty se starají... Já jsem do toho nepletu, no. No, a vy se staráte o ty ekonomické věci? O provoz jako takový. O provoz jako takový. No ale ta firma, kterou vy tam zastupujete, to tady má několik nemocnic, ne? Má i další nemocnice, přesně tak. No. A je v tom nějaký rozdíl řídit nemocnici nebo něco jiného? Vy jste předtím něco řídil? Takový? No, ani nic pořádně. Vy jste se narodil a rovnou jste šel dělat ředitel nemocnice.